Tak já jdu na přistání. Tak to jsem rovnou tady. Big guns for such a small island. Proč je to tak nahlas, ty videa? Tady by to mělo být normálně potichu. Ještě se podívám sem, audio. Tady mám všechno na málo. No, tak to už nejde, no. Mohl bych to dát ještě trošku, ale nedám. Tak. Když takhle běžím, nemůžu zoomovat. Jsem zvyklý, že si můžu přiblížit pohled na postavu nebo kousek dál. Sakra, tu myš mám jako počkat, asi zpomalím. Tak. To je ještě furt moc rychlý. Co takhle? Jo, to už by asi šlo. No, mám nejpomalejší myš. Jo, takže F-kem se přicucnu. Je. Já ještě moc nevím, jak se to tady ovládá. Jsem si zahrál akorát první misi, což je tadle. Takže tohle sejmu kotvou. Zádama otočený. Amatérská chyba, ty jsi neměl žádnou zbraň. Co to je za lamu? Takovýhle vojáky tady zaměstnávají. No, já jsem spadl ze stejné výšky a nic se mi nestalo. Hop. Ne? Namířit nahoru taky úplně nemůžu. Bude ještě zábava. Pane bože, minule jsem tam vyskočil na poprvé. A hele, tohle šlo zničit, ale teďka to... Proč já lezu vůbec tam? A co když lezu sem? A, jsem tady. Musím si najít zbraň. Co to je? Tohle? Jaký bordel tady. Nemají ani uklizeno. Co? Memory karta. Musím sbírat karty. Řvete. Jde to sem. Tak. Tamhle jdou nepřátelé, na ně hodím hezký sud. Co jsem to... Sud říkám. No, takhle se taky musím schodit. Tam nemůžu nechat přece. Mě to trefilo do šišky a zabilo, to by byla sranda. No. Tohle bychom měli, ale tady je ta... Tady jsou věci, já to chci zničit. On se to nezničilo. Padá to dál? Padá. Protože ono mi to potom dává nějaký body za to, že jsem zničil věci. Doufám, že se to nepočítá do nějakého celkového zničení a to teď chci vymlátit na 100%. Tak, konečně zbraň. Nepřátelé. Zastavte. Do šišky hezky. Proč nestřílí, ježišmarja? Tak. Moment, tady jsem chtěl zničit. Zkusím zničit. Ne, neskusím.
to je zajímavý. To jde taky zničit. Asi nejde. Ale tohle jde, tohle lampa. Ani není červená. Mhm, takže tímhle asi nejde. A hele. To je stejná nádrž. Nejenže na to bych vyplýtval všechny náboje, to asi musím zničit až... To stejně nezničím všechno. No, teoreticky bych mohl. No, nevím, zatím to nechám bejt. Uvidím, jestli dostanu nějakou zbraň, s kterou to tady budu moct vyčistit. Tady to jo, tady to sejmu. No, ale... No jo, člověk se tady jenom trochu porozhlídne. Už ho chtějí vraždit. Nějaký kryt. Musím střílet do hlav, oni jsou jinak hodně výdržní. Tak ještě ty, tebe. No, tady budu se střílet do toho pytle. No, jsou silný kulky, střefím ho do hlavy, odlítne. Životnost, to bude tamhle to zelený nahoře. To mám plný. Nechte mě, si teď chci jenom sebrat zbraň. To ty nedáš pokoje. Hele, mi tam máte sud. Hele, tady jsem. Bum. Tohle je taky zničit, ale tady budu mít dělo někde. Tady pokosím. Kde byla ta zbraň? Ona mi zmizela. To snad ne. To ještě nevím, jestli mizejí zbraně. No, 4% hotovo. 4% tady z té oblasti mám vyžraný a rozmácený, mám takový dojem. Já chci 100%, což neudělám. Má tady memory karta. Vrtulník. Pápa. Ta muzika. No. Tady to sejmu. Tohle sejmu. Tak se mi to líbí. Ještě jsem s váma neskončil. Na lampu. Dobře, tak zničím tohle. Yeah. Konečně pořádná demolice. Teď mi to spadne na hlavu, ne? No. A ještě tady máme něco. Bedínky. Jo, tak bedínky nedělají nic. A ještě tady bylo tady tohle. Tak se mi to líbí. Tamhle na to nedostřelím. Po mně nikdo nejde. A ještě bych mohl někam nádrž, ale tam asi nedostřelím. Ježišmarja, to je bordel. Se netrefím skrz tady to zábradlí. Takže tím jsem asi tady skončil. Tamhle nedostřelím někam. Vysklil. No, tak můžu jít. Já se ještě tady takhle porozhlídnu. Samozřejmě tady nic není. To jde samo. Dobrý, no. A myslím, že to musím zmáčknout venku. Tamhle dělíčko, do toho si vlezou. Tak tady
si vylejzá. Někdo mě přepadne. Samozřejmě. Ještě, že jsou tak pidlovoký. Granáty. Štuhej, ty se štuhej a ty sem dej taky hlavu. To je zaměřovač tlustej, že je krzný, ani nevidím. Mě zajímalo, jestli ty zbraně určitě zmizej, když si je ne... A nebo mám plno. 120. Hold E. 130. 150. Tak nemám plno. Tamhle jsem dělal nějakou pednu, jdu nejdřív tam. A nejdřív, tamhle je zase to dělo. Sakra, tady je věcí. Jsem zraněný, nejsem asi. A, co to je? Nějaký armor. Tohle jde zničit. Mám sice granáty, ale ty nebudu teďka plejtvat. Tomuhle říkají rychlej běh, jo. Tak tady do toho si sednu. Uvidím, na co s tím došáhnu. Asi na moc ne, ale jo, ne, co, tady to třeba tady to, vysílací věž. To je bordel. No jo, neřvěte furt. Co to je? Co to má znamenat? Nějaká chyba, ne? Samotná kladka bez ničeho? Dobře, no. Ale já jsem tady s váma ještě neskončil. Ještě jsem se chtěl podívat, tady lampa. Tak to, že nemůžu odprásknout, co je minule. Jo, takhle. Aha, musím tady dolů. No to je logický, no, když je tam přišroubovaná. Dobře, takže tady to. A tam zase nedostřelili. Co tamhle? Ne. No hele, teď jsem ji zničil takhle. Tam chci dostřelit. Jo, zničil jsem to trošku. Tak, se mi to líbí. No tak tamhle už to nepůjde. A tamhle taky. A bych se tam... mohl podívat, ale co to udělám asi. No můj původní plán byl to tady všechno vyčistit, ale jak tak koukám, tak to asi nevyčistím. Doufám, že se sem budu muset potom po té misi někdy vrátit. Abych to tady všechno srovnal se zemí. Aha, karta. Prachy, nevím k čemu ještě. Půl budovy můžu zničit. Tohle nejde pistolkou, ne. No nic. A jak se přehazují zbraně, takhle číslama. Já mám dvě stejný. Ale já můžu mít oboje. Aha. On to zatím nepotřebuju. Takže teďka se musím dostat nějak tam. Asi jo. Tady není. Takhle jsem to minule nedělal. Já jsem normálně skočil. A dojel jsem tam. Po padáku. A asi to budu se udělat taky. Já nemůžu si tady vyskočit na lano, kurňa. Asi ne, no. Takže... Ježíš Maria, co to je? No, hlavně, že jsem tady. Nebude tady něco zajímavého?
asi ne. Já bych tak ničil, jenže já nemám čím pořádně. 5 granátů, to je málo. Nechte toho, děláte jako kdybyste si mysleli, že máte nějakou šanci, ale všude všechno vedle. Jsi takový statický, ty proč první? Co to bylo? Jaký teleport? Ty máš hezky tvrdou hlavu teda, co to sakra je? Kreditkartu rychle, teda kreditkartu. Memory. Tak. Musím skočit na to. Na vrtulník. Chci to. Jasně, že to chci, takže sem. Jo, není tady něco, tohle můžu. A tohle zničím takhle jednoduše, to mi pomůžou sudy, doufám. Odpráskněte to. Nepadej. To no proto, jsem se chtěl divit. Tak, to ještě něco, co ten vrtulník už čeká. Tam ještě. Nejsou tam taky sudy. Ale je tam, je tady něco. Granáty a tamhle nějaký ten armor, nebo co to je. No jo, nějaký armor. Abych to tady nechal. Tak, vrtulníku, pojď. Jdeme zpátky. To jsem taky mohl zničit už tu jednu kopuli. Ale předpokládám, že až si někdy později ukradnu stíhačku, tak sem klidně přiletím a zničím to, kdy budu chtít. Tak, co se tady děje? A... Co to? Co to po mě střelil? Jako kdyby nás chtěli zabít. Kolik sudů tady. To cíplo. Taky. Mám to tady trochu popálím. Půl budovy vybouchlo. Tak se mi to líbí. Co si to dovolujete? Hele, já jdu asi... A jdu dolů. Ne, jsem říkal, že jdu dolů. Co to je? To chci. Taková zbraň. Ježiši. Co to tady bouchá? Co tady bouchá někde? Tady. Já vás odprásknu, že na to nezapomenete. Jedna rána je po něm, jo. Hlavně, že má chroval. Nebo... Nebo utekli, nebo co, sakra. Někdo tady řve. Co dělají? Oni zničili věž? Nabourali do ní, nebo co? Kdo ví. Tamhle sudy, bomby, to jsem mohl odpálit. Mě zdrhnul vrtulník. Musím to sejmout, ale nejdřív si tady vemu nějaký nářadí, co to je? Vehicle.
součástky nějakého vehiklu. Tohle můžu zničit. Bum. Bych potřeboval nějaký raketomet. Je to ten divný kulomet, nebo co to je, sakra? To je ten samej, ne? Proč mi to ubejvá? Kdo ví. Samopal. Tady budou parchanti. No jo, už tam běhají. To vemu asi nějak takticky. Budou střílet do téhle budovy, doufám, že mi neustřelí pod nohama. Sakra, se strašně blbě zaměřuje tady s tím tlustým zaměřovačem. Zase se teleportnul. A počkej, ještě Cčko? Ne. No jo, myslím, že to bylo Cčkem. Není. Tak F? Ne, teď F je tohle, sakra. O nic, nebudu tady blbnout. Proč nejdete k tomu sudu? Co kdybych ho přitáhl? Takhle, no, to jsem moc daleko nepřitáhl teda. Prostě je takhle popravím. Tady na to šoupnu. Hodil jsem to. Ty budeš tak dlouho otravovat, až tam k tobě opravdu vlezu. Odstřelím kromě tebe i bombu. Poslal do nebe. Všechno? Nebo ještě budete machrovat? Tady trochu takhle ještě upravím. Laky. Dobrý. Lesůc tady ještě dělá bordel. Weapon part. Tohle pošlu na Mars. Mňau. No. Tady budou dynamity. Něco takovýho. C4. Mouse 2, i to funguje. Sem a sem, tak. Teď to odprásknu, ale jakmile to odprásknu, tak sem přijede hromada nepřátel. Takže... A oni tady nějak zběsili, stříleli a všechno tady zkosili dolů. Takže já musím někam do bezpečí. Na těchto vybuchujících budovách to moc bezpečí nebude. To vemu asi sem, to bude stačit. Tak, abych tady všechno viděl, teď to hezky odprásknu. Sakra, jak se tady s tím zachází, dvojka, jednička, jo. Tak. Oh, Shadow. Vystupujou za jízdy. Další, ale pak ještě přijel. Přijel takový ozbrojený auto. Obrněný teda. Když vám tam... Počkej, takhle si přepnu.
No to tam, sakra. No konečně. Máme jste? On prostě... No, když to tam hodí... Tak se mi to líbí. Já jsem v pohodě. Ustřelili. Nějak to tady bouchá. Děláte, jak kdybych potřeboval rychle pryč. Já jsem v pohodě. Si to ještě pozbírám. Pistolku mám na nulu. Nebo co to znamená, nevím. A tady si to ještě... Když neotravuj, já si to tady potřebuji pořešit trochu. Doufám, že jich tady nebude nekonečno. Tak. Jak to vypadá? Ečko? Je. Yeah. Hihi. Ježiš, ono jich tady bude nekonečno. Ale jak se dostanou do děla? Chcete jít do toho? Solo. Levej out. Ne. Jo, tohle jsem chtěl, tak. Sakra, přesto nic nevidím. Co ty tady zkoušíš? Jasnej sebevrach. Cipni. Teďka to tady trošku upravím. Tak. Sakra. To upravil trochu víc, než jsem myslel. Tak, tohle taky se mi tady nelíbí. Bum. Tak. Co zvedáš? Tak. Já to tam nezvednu. Sakra. Tohle bych mohl zničit. To líbí. Zase otravujete. Člověk ani pořádně nemůže. A ještě tady. Tohle odprásknu. Skočíme. Už si takhle popojedu. Tak. Cipni. Taky. To se opravdu musí tímhle. Levým altem. Cípni, teď tady vylezete někde, že jo? Tak kde jste? Že by nechodili? Nebo musím koukat i nám? Tohle zničím, tohle se mi nelíbí. Věž, druhá věž. 76 complete. No. Takhle tady žádný světlo tady nebude prostě nikde. Spadni. Tak. No. Ještě se podívám tady do auta, jestli můžu vlíct do tohohle. Oni to na ní převrátili. Jasně, že můžu. Ještě se projedu. Vrtulníku ještě chvíli počkej. Halo, oni se tady zničili tyhle věže. Všechno tady vybouchlo, no. Tamhle nahoře je něco.
Least layout. Sakra. Chci sem, tak, aha. Tam nemůžu nahoru. Tohle to. Ručně to vemu. No. A tím jsem zatím skončil. Mámhle ještě něco je. Na to plejí dva náboje, kolik jich mám? Málo. A stejně nedám teďka 100%, no, takže můžu pokračovat dál. Jasně, objeví se tam ženská uprostřed. Sama od sebe. Kasino. Jdu vymlátit kasino, nebo něco takovýho. Yeah. Left shift, to už známe. Oni chtějí, abych dělal nějaký mise. Já chci jenom demolovat. Co to je? Můžu to zničit. Tohle. Počkejte, až si vemu nějaký auto. Tady rozjedu na kousky. Lampa. Počkat, Cčko. No teď to jde. Cože? Ona nejde rozbít. Počkej. Co to tady je? Zase nějaká socha?
Zbraně. Granáty. Jsou zlí. Ještě mám chaos v tom, jak srážou ty granáty, sakra. Teďka mám oboje zbraně. Teďka mám jednu zbraň. Pravý tlačítko. Nic nedělá. A teď to hodí. Byl granát? Musím. Ne. To musím odprásknout. Čau prdi, ale znáte tohle. Co to je? Útok gumou. Když si potřeba taky nějak skrčit účas. Tuhle pistolku taky. Musím vyměním. Držet E. Tak. Nevím, jestli to byl dobrý nápad, sakra. Teď mi tady bude takhle blikat. Jo, já mám samoléčení. Půjde tak. Co to posily? Ukaž hlavu. Ne, to je zase nějaký tvrdohlavák. Sakra, to jsou skoky. Kdo z nás? Tady člověk nemá chvíli klidu. Jak to chce nějak odprásknout? Počkejte, já se vrátím. Já jsem si to rozmyslel. Tady jsou granáty, já je chci. Pistolka. Pistolku nechci, můžu zahodit, nemůžu. A granáty tady prostě zůstanou a nemůžu se vzít. Dobře no. Céčko. Mě nevidíš. Nezvedej se, Ježíš Maria, já jsem tě zaměřený, no. Takže vy chcete prostě bojovat na ostro. Dobře. Cítni. Můžu píchnout kolo. Nemůžu si to tady prostě prozkoumat, vyzkoušet, jestli jde píchnout kolo. Ten tam se tam válí. Mrtvej, kaď nedělá. Vemu to autem, bude to rychlejší. Jo. No, to bychom měli. Tak znova. To bylo sakra. Nevím, co se stalo, ale... Radši jedu dál. Granát? Aha, takže mezerníkem. Já jsem chtěl hodit ručku. Teď tam zase nevyskočím. Tady v kudli babkách. Ti dám takový atak, že uvidíš. Tady odsaď. Ale tam je bedna, tak tam jdu. A ty jsi nějaký důležitý. Ti zabiju to nejmenší zbraní, asi ne, jak tak koukám. Když tak si přendej, ne? No, to je dost. Tady budeme hrát na babu, nebo co? Co to je? Uf. The hostiles have deployed breaching
beam charges. If they get inside, Blaine is toast. Disarm them. Se něco disarmovat. Doufám, že tady není na čas. Co tady vrčí? Hodný auto. Dynamity. Nebo teda C4. Máme s nima? Mě tam nevyvezou, tam stejně musím přes ten stejně potřebuji porozhlídnout, pozbírat nějaký věci, že jo? Co to je, pro boha? No. Ještě nějak nedají, tak se projedu. Můžu to zle zničit, to je takový hezký, nejde, au. Jde, no proto. A ještě tady si nabourám, tak. Ty zářivky tam zlomený. Jau. Nic není, ale... Aha, takže moje oblíbená věc, napasovat se mezi dvě věci. Morjo. Co ta ručka? Tady funguje ručka, ježišmarja, já jsem to zdemoloval. Co to je za pohled zase? Já se chci podívat, jak je to zdemolované. Pěkně. Je lampa. To je nějaká cesta dolů. No nic, tak jsem se projel, nic tady není. Ještě se podívám teda sem, to je úplně. Ale máme životnost. Jo, tak dolů bych se mohl podívat. Ne, jak to, že někdy vyskočím a někdy brzdím, no sakra. F. No tam jdu radši pěšky, nebo než bych se tady vymotal. Prachy. Lékárna. Tak. Ne. Tak může jít výtahem. Nevypadá to aktivně tady to. Tak jdu pěšo, ručo. Moc rychle mi to nejde. Tam můžu na druhou stranu. Takhle. Jsem přesně čekal, že to nepůjde. Teď tak. Už zase po mně někdo jde. Ten nevidím tam. Dobře. Ty můžeš zaletět dolů, tak hezky. Tak proto tolik skáčou, aby šli házet takhle hezky dolů. Ečko. Oh. Tři, dva, jedna, čtyři. Aha. Nebylo moc složitý. Plus 120. Asi mám plno. Ještě si to tady oběhnu takhle. Tady nic nebude, to už je mi jasný. Ještě bych se mohl podívat taky nahoru, tam by taky mohlo něco být. Hezká výška. Tak, co pak je to tady? No jo, já to věděl. Konečně pořádná hra.
Ještě jeden a něco se stane. Dostanu si nějaký armor. No tohle vypadá, že nejde zničit, jo. Cože? Ale ještě jde jít vejš. A to chci zdemolovat. Urvat to celý a poslat to dolů. Ježíš, já jsem se netrefil trošku. Tamhle nahoru chci. Tak. Je. Yeah. Tohle všechno zdemoluju. Rozmlátím, rozsekám, odbouchnu. Tady ten ostrov potopím. To mi sice nedovolej, no ale... Nezabiju se? Určitě jo? Co to je? No dobře. Blbnutí už bylo dost. Půjdeš dolů. Tak. Kde je ta bomba? 3, 4, 3, 2. Hotovo. Ježiši. To mám zase za zbraň, pro boha. Mě pije. Jau. Vidět, jak padá, ale nechci spadnout za ním. Je, on mi to přerušil. Rozbili mu tu chlast. To neměli. Co se teď děje?